Dobrý den, jmenuji se Petr Ošťádal, jsem zastupitelem města Prostějova a dneska bych vám chtěl popsat způsob, jakým se prodává tento pozemek, který je za mnou. Je to pozemek kousek od benzínky na Petrském náměstí. Rada města vyhlásila obálkovou metodu, vyhlásila záměr prodeje toho pozemku a nechala si zpracovat posudek. Ten posudek stanovil minimální cenu 726 tisíc za pozemek jako celek. Je to cena obvyklá, to znamená ta, kterou za to zaplatíte. Dva zájemci předložili své nabídky. Byl to pan Eš, který nabídl tuto částku, pan P, který nabídl tuto částku. Při otevírání nabídek byla přítomna tříčlenná komise, která ovšem zjistila, že u jedné nabídky napsáno včetně DPH a u druhé není napsáno nic. Proto oslovila pana P, který je náhodou manželem jedné z radní, zda tu částku myslel, jestli je včetně DPH nebo bez DPH. Po 5 hodinách pan P odpověděl, že myslel, že je to částka bez DPH a tím pádem k tomu DPH připočítali a pan P vyhrál, přebil tu druhou nabídku. Ptal jsem se, jestli existuje směrnice, která stanovuje způsob, jak se mají otvírat ty obálky, kdy se to má sepisovat a tak dále. Bylo mi odpověděno, že taková směrnice neexistuje, že se to dělá tak nějak tradičně, že se zhromáždí nabídky na určené osoby a pak komise, která se taky nějak určí, prostě rozhodne. A já se ptám, jak je možné, že excelentní úřad a úřad, který se hájí tím, jak všem měří stejným metrem, nemá zpracovanou ani směrnici na otvírání obálek. A jak je možné, že paní inženýrka Sokolová, která má tento rezort na starosti, ani po roce na to nepřišla?